Vítáme vás v renesančním městě Prachatice, ve městě středověké romantiky. V České republice se nachází na 1200 zámků, 900 hradů a 500 tvrzí. V českých zemích se traduje, že město dělá zámek a řeka. Přestože město Prachatice nemá ani jedno, ani druhé, stalo se již ve středověku významným městem a centrem obchodu. Jedna z pověstí říká, že město bylo založeno kolem roku 811 knížetem Vojenem. Ovšem první doložené písemné zmínky jsou v uvozovkách řečeno jen tisíc let staré a úzce souvisejí s obchodní stezkou mezi německými a českými zeměmi. Původní kupecká osada se nacházela na území dnešních Starých Prachatic. Dodnes ji připomíná nejstarší dochovaná stavba našeho města, kostel svatého Petra a Pavla. Samotné město se později ze strategických a obranných důvodů přestěhovalo do míst, kde jej známe dnes. Na hlavní bráně do města vidíme obraz Viléma z Rožmberka na koni. Za jeho panování město dosáhlo významného rozkvětu. Pán z Rožmberka nese pásku, na které je napsáno Laudamus veteres sed nostris ultimur annis. V českém překladu staré chválíme, ale svou dobou žijeme. Nadčasové přísloví platící dodnes. Řada historických renesančních domů je důkazem bohatství ve středověku. Město bylo obehnáno důmyslným systémem hradebních zdí a baštami. Jeho bohatství bylo velkým lákadlem pro ozbrojené tlupy i dobyvačná vojska táhnoucí středověkou krajinou. I proto bylo několikrát dobyto a dvakrát zcela vypáleno. Poprvé se tak stalo roku 1420 husitskými vojsky v čele s Janem Žižkou, podruhé v roce 1620 švédským generálem Bukvojem za 30leté války. Největšího bohatství a rozmachu si město užívalo až do roku 1620, do bitvy na Bílé hoře. Po roce 1620 bylo několikrát dobyto, obsazeno a mnohokrát muselo vyplatit obrovské výpalné. V této době došlo k odklonění životodárné obchodní stezky a město začalo upadat. Ale jak se říká, všechno zlé je pro něco dobré. Tento úpadek zapříčinil, že doba renesance se přenesla až do současnosti. Důvodem je, že nastupující baroko a další architektonické slohy se v Prachaticích neprojevily, neboť noví, méně majetní vlastníci domů již neměli dostatek finančních prostředků, aby realizovali na svých nemovitostech dobové módní trendy. Originální renesanční sgrafita a fresky na mnoha domech jsou tak uchovány dodnes. Od pobělohorské doby až do poloviny 20. století bylo město běžným provinčním městečkem nevalného významu.
Těsně před druhou světovou válkou žilo v Prachaticích zhruba 5000 obyvatel, a to přibližně ve stejném poměru české a německé obyvatelstvo. V poválečném období a v době nastupujícího socialismu se tvář města začala výrazně měnit. Socialističtí plánovači a architekti se snažili změnit město v průmyslovou oblast, a tak zde vzniklo několik průmyslových závodů, jako například ZVVZ, Jitona či Šumavan. V souvislosti s novou pracovní silou, která přicházela do města, započala výstavba panelových domů a panelových sídlišť. I s tímto neblahým dědictvím si Prachatice po sametové revoluci v roce 1989 dokázali v některých oblastech poradit. Naštěstí nikoho ze socialistických architektů nenapadlo zbourat některý z historických domů v centru města a nahradit jej v té době poplatnou stavbou. Centrum města si tak zachovává původní historickou nezaměnitelnou krásu. Město je díky své poloze právem nazýváno bránou Šumavy. Prachatice se nacházejí v nadmořské výšce zhruba 560 metrů. Směrem od jihu až k západu se okolní krajina prudce zvedá a mění v kopcovité podhůří Šumavy. Nad samotným městem se do výšky 1096 metrů nad mořem tyčí hora Libín s rozhlednou, odkud se nabízí úchvatný pohled do okolní krajiny i na samotné město. Okolí hory Libín je také významným místem letní i zimní turistiky a sportu. V zimním období se město stará o několik desítek kilometrů značených běžeckých stop, které jsou zároveň v letním období značenými trasami pro cyklistiku a inline bruslení. Nedaleká osada Libínské sedlo je svými sjezdovými tratěmi považována za centrum zimních sportů. I když je město obklopeno horami, první nejbližší rovina, vzdálená pouhých zhruba 10 kilometrů, byla již v minulosti využita k leteckému sportu a k výstavbě letiště, kde není problém přistát ultralightem nebo si skočit padákem. V těsné blízkosti vrcholu mohou turisté navštívit lanový park v korunách stromů. Za návštěvu určitě stojí i vyhlídková stezka kolem Prachatic či poutní cesta k patriarchovi. Rozhodně nezapomeňte na návštěvu věže kostela svatého Jakuba, odkud je krásný pohled na historické centrum i nové město. Ve městě se nachází i několik muzeí. Přímo v centru můžete navštívit Prachatické muzeum, Muzeum české loutky a cirkusu a Muzeum krajky.
Prachatice mohou též sloužit jako výchozí bod pro turistiku či návštěvu mnoha okolních pamětihodností. Krásy Šumavy s jejími ledovcovými jezery jsou pro návštěvníky na dosah. Zříceniny hradů Hus a Helfenburg, stejně jako renesanční zámek Kratochvíle, najdete ve vzdálenosti do 20 kilometrů. Nádherné zámky Český Krumlov a Hluboká nad Vltavou, kde je kromě novogotického romantického zámku též zoologická zahrada a muzeum lesnictví, jsou také nedaleko. Pro letní rekreaci lze využít Křišťanovický rybník, okolí Husinecké přehrady či Kandlova mlýna. Křišťanovický rybník, stejně jako celá řada dalších rybníků v okolí města, bývají centrem zájmu při tradičních podzimních výlovech. Turisté mohou využít pestré zázemí penzionů a hotelů, z nichž některé lze využít také pro kongresovou turistiku. S jakýmkoliv dotazem se mohou turisté obrátit na pracovníky informačního centra. Občané i návštěvníci mohou ke své relaxaci a regeneraci využít četná sportoviště. Tím nejvýznamnějším je ucelený komplex sportovního zařízení se dvěma fotbalovými hřišti. Jedno z nich pokrývá umělý povrch. Samozřejmostí je umělý atletický ovál s dalším zázemím pro atletiku. V tomto komplexu se nachází také tenisové kurty a modernizovaná sportovní hala. Sportoviště doplňují krytý plavecký bazén se saunami a posilovnou a asfaltový ovál pro inline bruslaře. Pro letní odpočinek slouží veřejné koupaliště Hulák s nabídkou aktivit vhodných i pro rodiny s dětmi. Umělým fotbalovým trávníkem se může pochlubit také jedna ze sportovně založených základních škol. V jarních měsících město pořádá mezinárodní turnaje v Sálové Kopané a ve volejbale, které kromě českých týmů hojně navštěvují i týmy především z partnerských zemí a měst, například z Rakouska, Německa, Slovenska a Běloruska. Během roku se v Prachaticích koná několik tuzemských, evropských i světových závodů. Mezi nejvýznamnější patří světový pohár v terénním triatlonu Xtera Czech, kterého se účastní stovky závodníků z desítek zemí světa a další soutěže v triatlonu i bike maratonu. Za zmínku určitě stojí i mezinárodní automobilové závody do vrchu nebo mistrovství České republiky ve střelbě. V Prachaticích se koná také světové soustředění karatistů. Sportovní sezónu uzavírá 26. prosince tradiční štěpánský běh. Ani kulturní vyžití v našem městě nezůstává stranou. Největší kulturní zázemí tvoří městské divadlo, sál Národního domu, radniční sál a několik galerií. Běžnou součástí kulturního života našeho města je řada divadelních a filmových představení, časté koncerty, přehlídky a vystoupení hudebních skupin a osobností regionální, celostátní i zahraniční provenience. V galeriích se střídavě představují čeští i zahraniční umělci. Vrcholem zimní plesové sezóny je bezesporu ples města.
Zapomínáme na staré lidové tradice a tak příchod jara o Velikonocích znamená pro každého prachatičáka vzít do ruky pomlásku, do košíku pár velikonočních vajíček a vyrazit nejlépe po svatopetrské cestě lemované kapličkami k Petrovi, jak se říká místu v blízkosti hřbitova s kostelem svatých apoštolů Petra a Pavla, a zúčastnit se takzvaného pekání vajec. Již v dávné minulosti, stejně jako dnes, šlo o společenskou událost nejen z důvodu lidových tradic. Je to v České republice ojedinělá tradice a příležitost potkat se po dlouhé zimě a vzájemně si popovídat. V rámci květnových oslav osvobození jsme každoročně svědky přehlídky historické techniky americké armády, která osvobodila naše město. Vzájemná spolupráce s církví umožňuje každoročně na jaře pořádat Mezinárodní dny duchovní hudby s koncerty v největší dominantě Prachatic v kostele svatého Jakuba. V červnu a v září si na své přijdou gurmáni při gastronomických přehlídkách sýry a víno a ryby a víno, které se odehrávají v historických prostorách radničního sálu, sklepení a arkád staré radnice. V letních měsících lákají návštěvníky další mezinárodní akce, například letní škola staré hudby nebo výtvarný workshop Salve Prachatice. Pokud jsme se zmínili o církvi, je nutné vzpomenout osobnost svatého Jana Nepomuka Neumanna, který je nejvýznamnějším prachatickým rodákem. Dlouhá léta působil ve Spojených státech, kde se stal filadelfským biskupem. Americe založil desítky škol a kostelů. V roce 2011 jsme si připomněli 200 let od jeho narození. V rámci oslav se v našem městě konala biskupská konference a následně byla za účasti papežského legáta a dalších významných církevních hodnostářů sloužena mše pod širým nebem na Velkém náměstí. Vrcholem společenského dění je již tradičně poslední červnový víkend, kdy se konají městské slavnosti pod názvem Slavnosti Zlaté stezky. Tato dvoudenní kulturní akce je první den zaměřena na slavnou historii našeho města. Začíná příjezdem soumarů se solí, která byla nejvýznamnějším obchodním artiklem středověku. Sůl je kvalitní, nelepí se. Druhý den je spíše komerčnějšího zaměření. V programu slavností vystupují kulturní soubory z 8 partnerských měst a zemí a významné osobnosti české populární hudby. Počátek léta u nás na náměstí patří každoročně také vyznavačům rockové hudby pro mladší a střední generaci, kterou reprezentuje koncert kultovní kapely Parkán a na sklonku léta již tradiční hudební festival Soumar Rock mezi brány. Ale i ti dříve narození si v našem městě z hlediska kultury a koncertů přijdou na své. Právě oni bývají nejčastějšími účastníky mezinárodní přehlídky dechových orchestrů na historickém náměstí, kterou spolupořádá dechový orchestr Prachatice, který sklízí významné úspěchy na mezinárodním poli. V letním období se konají i menší koncerty a divadelní představení pod širým nebem, na historickém parkáně i řada soutěží. Z nich určitě stojí za zmínku klání dobrovolných hasičů, která nabývají na stále větší oblibě. Právě dobrovolní hasiči bývají často tmelící složkou života našich osad a menších obcí. V podzimních měsících se pozornost opět obrací k památkám a ke slavné historii města v podobě Dnů evropského dědictví, kdy se otevírají a zdarma zpřístupňují mnohé i soukromé památky v našem městě. Novým fenoménem se mohou stát podzimní městské slavnosti, kde se představují především místní kulturní a společenské soubory. Nezapomínáme ani na důstojné oslavy státnosti 28. října.
Státní svátek tradičně připomínají baráčníci akcí Baráčníci městu. V závěru roku se v očekávání Vánoc, nejkrásnějších svátků roku, po 4 adventní neděle setkáváme v centru města při adventních koncertech. Centrum města slouží i k rozloučení se starým rokem a k přivítání s rokem novým. V historickém centru města se nachází 167 domů, z nichž 1/3 je majetkem města. Většina z nich slouží k bydlení a ubytování. Své místo zde má i radnice, úřady a především se zde nacházejí drobné obchůdky, krámky, restaurace a kavárny. Město postupně od roku 2000 kompletně zrekonstruovalo náměstí a všechny přilehlé ulice, uličky a chodníky a vrátilo je do původní kamenné zádlažby, jak tomu bylo v minulosti. V historickém jádru města tak například nenajdete jediný centimetr čtvereční asfaltu nebo plastové okno. Samozřejmostí jsou opravy a rekonstrukce fasád naprosté většiny všech domů, kdy město společně s Ministerstvem kultury soukromým vlastníkům objektů v historickém centru přispívá na jejich opravy. Za tuto mimořádnou péči věnovanou městské památkové rezervaci město získalo několik vítězství v krajských kolech soutěže o titul Historické město roku. Několikrát bylo na tento titul v rámci celonárodního kola nominováno a v roce 2002 tento prestižní titul obdrželo. Další celonárodní nominaci na tento titul získalo v roce 2010, kdy se po 8leté přestávce do této soutěže opět přihlásilo a znovu obsadilo první místo v jihočeském kole. V roce 2011 toto vítězství obhájilo. Kulisy a scenérie Prachatic přilákaly režiséry celovečerních filmů a televizních seriálů. Řada obyvatel bydlí v moderních rodinných domech mimo centrum města, ale většina občanů žije v panelových domech na sídlištích, kterým město věnovalo v posledních letech mimořádnou péči. Téměř 100% panelových domů dostalo nový kabát, došlo k jejich zateplení a k výměnám oken. Velká péče byla věnována opravám chodníků, budování nových parkovacích míst, kontejnerových stání, ale především nových moderních dětských hřišť. Město slaví úspěchy i na poli moderní architektury. Příkladem je ocenění za lávku pro pěší, spojující stará kasárna s moderním sídlištěm. Při pohledu k městu její zábradlí připomíná obrysy hor za ní. Starší občané mají možnost využít k bydlení domov seniorů mistra Křišťana či některý ze dvou domů s pečovatelskou službou. Velkou modernizací prošla rovněž nemocnice nad městem. Nadstandardní péči o těžce nemocné poskytuje hospic svatého Jana Nepomuka Neumanna, který se nachází v místech, kde stával rodný dům Jana Nepomuka Neumanna a nedaleko od něj domov matky Vojtěchy, který slouží pro občany, kteří onemocněli Alzheimerovou chorobou nebo jiným druhem demence. Hospicová zahrada vybízí k relaxaci a k odpočinku, stejně jako Štěpánčin park, Parkán a Park mládí. Ve městě se nachází také areál integrovaného záchranného systému, odkud výjíždějí pomoci záchranná služba a profesionální hasiči.
Rok 1989 přinesl ve společnosti výrazné změny. Došlo k restrukturalizaci českého průmyslu, v Prachaticích ukončilo nebo omezilo činnost několik významných zaměstnavatelů. Z tohoto důvodu město vybudovalo a zainvestovalo na více než 10 hektarech průmyslovou zónu, kde vyrostlo několik nových výrobních závodů, převážně významných zahraničních firem z elektrotechnických a strojírenských oborů. Spolu s dalšími novými zaměstnavateli, působícími převážně v bývalých kasárnách, vzniklo téměř 1000 nových pracovních míst, což přispívá k tomu, že Prachaticko patří k regionům s nejnižší nezaměstnaností v České republice. V bývalých kasárnách, které byly záhy po sametové revoluci převedeny do majetku města Prachatice, kromě výrobních závodů našli své místo drobní podnikatelé, živnostníci a střední odborné učiliště. Nové bydlení zde získalo téměř 150 rodin. Město Prachatice je zřizovatelem 3 základních škol, které navštěvuje dohromady více než 1000 dětí. Jedna z nich se zaměřením na sport vychovává nové fotbalové reprezentanty. Součástí druhé je školní přírodní rezervace a třetí zabývající se environmentální výchovou při příznivém počasí provádí výuku na školní zahradě. O předškoláky je postaráno v několika budovách mateřské školy. Střední školství je ve městě zastoupeno gymnáziem a střední pedagogickou školou, jejíž součástí je i vyšší odborná škola sociální. Volnočasové aktivity dětem nabízejí, kromě škol, zájmové kroužky domu dětí a mládeže, popřípadě, stejně jako dospělým, zhruba 100 kulturních, sportovních a společenských organizací a spolků, které ve městě působí. Významnou úlohu života našeho města tvoří aktivní seniorské organizace se svými činnostmi společenskými, kulturními a vzdělávacími. O tom, že je naše město známé i v zámoří, svědčí i tato fotografie. Snímek vchodových vitrážovaných dveří v největší katedrále hlavního města Spojených států, Washingtonu. A co stojí v textu pod vyobrazením kostela? No přece Prachatice in Bohemia, Prachatice v Čechách. Uznejte sami, že jsou Prachatice krásným místem pro život.